Věštění budoucnosti, horoskopy, výklad karet buď vyhledáváte, nebo tím absolutně opovrhujete. Čarodějka Marcela Košanová. Ne, tady to otočím a já to tam. Herečka Kateřina Macháčková. Já teda furt myslím, že to je o předávání energie, jo? A psychiatr Jan Cimický. Ty jako psychiatr, co si o tom myslíš? To člověka nenechá úplně jen tak. Takhle vypadá vyšpulený ženský zadeček. A se vrátili na zem teda. Tenký let Dany Morávkové. Poprvé již dnes ve 20.15 na TV Brandov.